Ahoj, dneska tu mám jednu starší věc a asi si řeknete, proč se tím vůbec zabývám, když tuhle řeč, kterou teda dneska budu komentovat, přednes Petr Pidha ve svatovické katedrále 28. září 2018, tedy dlouho před pandemií a před vším ostatním. No, protože se tu jedná o Istanbulskou úmluvu a já vlastně ani tak nechci komentovat samotnou Istanbulskou úmluvu, kterou jsem pravděpodobně jako jeden z mála lidí opravdu četl. Ale chci komentovat to, jak vlastně církevní představitelé vytvářejí propagandu, řekl bych až poplašné zprávy a konspirační teorie. Tak si to pustme. V danou chvíli se v našem parlamentu projednává ratifikace Istanbulské úmluvy a naše společnost je v klidu. Tu a tam se ozve nějaký hlásek, ale to je přeci odjak živa při všem. Možná, že vůbec nevíte, o jaké nebezpečí jde. Nikdo vás dost jasně neupozornil. Ale přiznejme si, že my sami se o nic nezajímáme. A proto se pokusím to stručně vysvětlit. Nebezpečí vidím už v tom, jak zákeřně je Istanbulská úmluva formulována. V textu samotné není nic, pod co se rozumný člověk nemůže podepsat. Všechno nebezpečné a nepřijatelné je teprve v důvodové zprávě, která je tak rozsáhlá, že ji běžný člověk a patrně i dost poslanců nebude číst. Tak první poznámka, jo. V první řadě důvodová zpráva je možná obsáhlá, ale vlastně pod důvodovou zprávu se nepodepisujeme. Ani jako stát, ani jinak. A Istanbulská smlouva je trošku zvláštní smlouva, protože je to takový sňatek z rozumu. Schválně potom se můžeme podívat, jak moc se rozchází představa monsignora Pidhy s tou mojí. Ale vlastně jde o jeden z následků známý migrační krize. No totiž s těma lidma, který bychom tu rádi měli, a který jsou, dejme tomu, vzdělaní muslimové, který berou islám, ale hlavně tradice, poněkud jako neortodoxně, nebo jako přinejmenším je hodnotí z hlediska rozumu, tak se sem dostalo spousta lidí, kteří jsou v zásadě z vesnic. A ne všichni jsou muslimové, i když jako to je ta věc, kterou do důvodové zprávy vlastně všichni nenapíšou. Že převážná většina těch důvodů pochází z muslimské komunity. Ale nebudem si lhát, zrovna tak některé ty věci se objevují třeba mezi tolik oblíbenýma jezídama nebo mezi hinduistama. Jo. A ten důvod je, že se prostě v Evropě začaly objevovat takové věci, jako jsou upírání lidských práv ženám, vraždy ze cti a ženský obřízky. On se tomu říká obřízky, ale reálně je to v zásadě většinou spíš zmrzačení. Takže celá ta smlouva je o tom, že vlastně žádný náboženství a žádná tradice nemůže něco takového omluvit. Mezi náma nejpodivnější na tom je, že pokud by někdo trval na tom, aby mu muslimští učenci ukázali, kde se o té ženské obřízce píše, tak to nenajdou, protože sice zmínky v islámu jsou, a žádná taková povinnost neexistuje. Jo, jako šíří se to sice s tou komunitou, ale v zásadě to tam bylo jako implementované tím, jenom že je to v souladu s těma jejich představama. Není to tak, že by to měli nařízení. No, nicméně v zásadě jde o to, prostě, aby se tradice, které jsou přenášeny i v náboženských komunitách a které vedou ke zmrzačení, zvláště žen a k upírání práv žen, prostě omezily nebo pokud možno vytlačily z evropského prostoru.
Jo, ve chvíli, kdy prostě tady bude spáchaná vražda ze cti, tak prostě ta rodina je bez cti a nemá cenu se o tom bavit, ty lidi budou stíhaný a každý, kdo se na tom podílel, bude spolupachatelem. Jo, to je úplně jiný stav, než prostě v muslimském světě. A to, že k tomu na začátku přistoupilo Turecko, je vlastně hrozně dobře. A je to velká výhoda, protože to ukazuje, že Turecko v něčem zůstává moderní. Samozřejmě tam vládne diktátor a jiné věci, ale nechce udělat až tolik kroků zpátky. Jo? Chce přece jenom si něco z té modernosti nechat. Protože ty lidi už si na to zvykli a opravdu se nechtějí vrátit do středověku. Tak jo, jdem dál. Pro plné pochopení úmluvy je dále třeba znát texty řady předchozích již platných dokumentů. Je rovněž třeba ji číst v kontextu dalších proklamací a výroků jejich protagonistů. Protože nemám přednášku na právnické fakultě, ale kázání v katedrále, nebudu to rozvíjet. A to by bylo docela zajímavé, protože Istanbulská smlouva se skutečně na několik dokumentů odkazuje, ale především se nejvíc odkazuje na listinu základních práv a svobod v našem zákoně, teda na lidská práva, která jsou zanesená v zákonech většiny evropských, plnohodnotně evropských států. Jo? Nejsou třeba tuším evropský, ale jako jde o to, na co se opravdu odkazuje. A nejvíc ze všeho se Istanbulská smlouva odkazuje na listinu základních práv a svobod u nás. Jo? Další nebezpečí vidím v tom, že úmluva pojednává o určitém rozšíření práv a svobod a nám úplně uniká, že svoboda není sumou dílčích svobod a svobodiček, protože svoboda je celistvá, jediná a nedělitelná. Pardon. Co se týká svobod, tak samozřejmě jsou věci, které lze Istanbulské úmluvě vytknout a naprosto právem. Protože se například zabývá jenom právy žen, ale nejen v islámu, ale i v jiných náboženstvích a tradičních kulturách je zvykem provádět obřízku mužů, teda chlapců. To často jako ve velmi malém věku. I když to procento těch nepovedených operací je relativně nízký, tak je potřeba si uvědomit, že ty následky sahají od naprosté sexuální dysfunkce po smrt. Lidi umírají na to, že mají naprosto zbytečnou operaci. A operaci, ke který ani ten člověk, kterým to tělo patří, nemůže dát souhlas nebo ji odmítnout. Tohle to je jako vážná věc. To je opravdu něco, co se dá Istanbulské smlouvě vytknout. Ta druhá věc je, že vlastně to, co je v Istanbulské smlouvě, by mělo být samozřejmé na základě lidských práv a svobod. A to je problém. Ta Istanbulská smlouva je prostě vlastně jenom závazek k tomu, není to rozšíření, je to závazek k tomu, že se tyhle věci budou dodržovat a nebudou se ignorovat z důvodu tradice ani náboženství. Jo, takže to je trošku jinak. Další věc, která se dá umluvě vytknout, je, že vlastně to připisuje patriarchátu, což je trošku feministický přístup, protože ten patriarchát jako se zdá, že zvýhodňuje muže. Ono reálně tradice, která je patriarchální, tak v zásadě vnucuje všem role, který oni si nepřejou. Je hrozně málo lidí, kteří opravdu se do té role vejdou a kteří si ji přejou. Jo, takže není to tak, že by utiskovala jenom ženy. Taková tradice. Nicméně v evropském prostředí je to samozřejmě větší problém. Jo? Má povahu moře, které není součtem kapek, stejně jako déšť. Svoboda buď to je, a pak z ní všechny ostatní přirozeně vyplývají, anebo není, a je nesvoboda.
tu máme podle Istanbulské úmluvy uzákonit ve jménu mocné nátlakové skupiny genderistů a homosexualistů. První zajímavost. V Istanbulské smlouvě opravdu je použitý slovo gender, a to ve dvou případech. Teda je tam použitý víckrát, ale ve dvou významech. Jeden ten význam znamená sociální roli konkrétně ženy. Jo, to znamená, že to, jakou roli hraje ve společnosti, tak to je tady považováno za gender. To je jeden význam. A v druhém případě je to slovo gender uvedeno jako odkaz na listinu základních práv a svobod, kde je, že člověk nemůže být utlačován z důvodu náboženství, genderu, pohlaví a tak dále prostě. A je tam mezi tím uvedený gender, ale je to prostě jenom uvedení, že člověk nemůže být utlačovaný z nějakého důvodu, nějakého bezvýznamného důvodu. Ano, nemuselo by to tam být, mohlo by tam být jako člověk, nemůže být utlačován kvůli bezvýznamné odlišnosti, ale je to tam a nemyslím si, že je to tam špatně. Zdůrazňuji homosexualistů, nikoli homosexuálů. Zase další věc. Samozřejmě představa, že Istanbulskou smlouvu prosazují homosexualisti, je poněkud ujetá. Protože Istanbulská smlouva přišla, odkud přišla, to znamená z Istanbulu. Jako, vzpamatujte se lidi, jako to není možný, jo? Z nich mnozí z názory agresivních homosexualistů nesouhlasí. Dokonale zvrácené zákony. Jenom ještě jedna poznámka, teď mluví o homosexualistech, ale později, až se rozmluví, tak to samozřejmě všechno budou homosexuálové, jo? Které se u nás mají zavést a v několika zemích již zavedeny jsou namířeny proti tradiční rodině. To jest otec muž, matka žena, děti, tedy děvčata nebo chlapci a prarodiče vždy muž a žena. Fakt? No dobře, ono je to v zásadě jedno, ale zrovna jako vytáhnout téma manželství jako homosexuální nebo stejnopohlavní manželství, v tomhle případě je vlastně docela nesmysl. Jo, jako jasně, pokud bychom šli do důsledků a dohledali si tu větičku, že člověk nesmí být utlačován z důvodu svého genderu, či takhle oholíme, tak by z toho velmi, ale velmi přeneseně mohlo vyplývat, že u nás má být uzákoněno manželství pro stejný pohlaví. Jo. Mezi náma nic by se nestalo těch lidí. Když víme, kolik jich je a kolik z toho si vlastně přeje to manželství opravdu uzavřít, tak fakt si toho vůbec nikdo nevšimne. Jo. Ale proč to sem vlastně plete? Tohle to nemá s Istanbulskou smlouvou v zásadě nic společného. Tam to není nařízení, to už bychom to měli, protože v zákonech listinu základních práv a svobod máme. Jo? Prostě manželství není právo, právo je pouze rovnost před zákonem. A to zatím úplně tady v tom případě není. Jo? Navržené zákony a jejich protagonisté převzali ideologii marxismu a nacismu. Marxismu a nacismu. Pokud si pamatuju, tak marxisti byli docela proti LGBT a proti homosexuálům. Docela jako i v zemích, který vlastně původně měli liberálnější zákony, tak je začali poměrně dost stíhat, není to tak. A co se týká nacistů, neposílali náhodou homosexuály do koncentračních táborů? Jo, neměli náhodou ten růžový trojúhelník na sobě, není to právě jako ten symbol, který známe od nacistů? Nemá to trošku popletený, není to trošku podoba toho, co nám tady občas vykládá vlastně Putin? Jsou to neomarxisté, o čemž se mluví,
a neonacisté, o čemž se cudně mlčí. Navrhované zákony jsou ze své podstaty nedemokratické. Počkat, Istanbulská úmluva není zákon. Istanbulská úmluva je dohoda, nikoli zákon. To je dohoda o tom, že budeme dodržovat lidský práva, i když to bude v rozporu s náboženskou tradicí, nebo s tradicí, jo? S tradicí přistěhovalců většinou, teda, jo? Ale taky asi s tradicí, ke který se můžou přihlásit konvertiti. Ale jako rozhodně to nejsou zákony. Tohle je smlouva. Mezinárodní smlouva je trošku něco jiného než zákon. Jsou diktátorské. Diktatury se vždy potřebovaly zbavit rodiny, která přes jakoukoliv dílčí domácí autoritu je demokratickou jednotkou, je nositelem a zdrojem demokracie. To je fakt divný. V první řadě, ano, rodina může být demokratická, nebo relativně jako může vychovávat k demokracii. Ale historicky většinou demokratická moc nebyla. Jo? Historicky byla velmi despotická a v zásadě i u konzervativních katolíků byla velmi despotická a jako aspoň co si viděl vyobrazení, který si nezadej s tím, jak by měla vypadat žena v islámu, tak žena v konzervativním katolicismu je do dneška vlastně jako nedemokraticky, jako nedemokratická část té rodiny, jo? To je ten poskok. To je ta, co se má radovat z toho, že je doma uvázaná u plotny. Ale, OK, druhá část tvrzení je, že diktatury vždycky se potřebovaly zbavit rodiny. Vážně? A víte o tom, že třeba komunisti extrémně podporovali rodinu? Že potřebovali prostě nový lidi do výroby, takže jako podporovali rodinu? Že tam byla výrazná podpora rodiny? A nacisti? Jo, jako všimli jste si toho, že nacisti měli velmi silnou podporu rodiny? Frankisti taky další silná podpora rodiny. Sice jako blbý podmínky, ale jako co nejvíc podpory rodině, aby jako byly nový děti. Jo, jako nerad bych mezi to dával rovnítko. Neznamená to, že kdokoliv podporuje rodinu je diktátor. Ale diktátoři docela jako jedou na rodinu a mezi náma rodinní hodnoty jsou pro diktátory jako takovej ten dobrý nátěr a i diktátoři, kteří nesnášeli děti, tak se fotili s dětma. A to nebylo asi náhodou, jo? Jako to se fotili prostě proto, aby zdůraznili, jak je důležitý rodit děti a vychovávat děti samozřejmě v souladu s režimem. Jo? Takže ne, rodina není vždycky demokratická, většinou historie nebyla. A diktátoři, kteří chtějí ovládnout lidi, tak v první řadě se snaží ovládnout děti. A na to ty děti musí být. A tím pádem se vždycky snaží ovládnout rodinu. A podporovat rodinu, protože podporou získají ten vliv nad tou rodinou. Jo? V zásadě si nepamatuju diktátora, který by se snažil zničit rodinu. A zároveň i pravé vazebnosti společnosti. Že existovaly a existují špatné rodiny, všichni víme. Na principu to nemění nic. Na úvod připomenu jednu větu z dnešního evangelia. Kdo by chtěl svůj život zachránit, ztratí ho. Kdo by však svůj život pro mne ztratil, nalezne ho. Skvělá věta, tu si můžou říkat mudžahedíni stejně jako křesťani. A přistoupím k částečné výčtu toho, co by nás po zavedení tohoto nového zákonodárství čekalo. Je mi to líto, protože to bude znít jako zatloukání hřebíků do rakve nebo bušení na bránu neštěstí. Vaše rodiny budou roztrženy a rozehnány. Takhle, z ničeho to nevyplývá. Ale trošku bych poznamenal, a tohle se ale přece už stalo, ne? To se stalo, to nedávno byl ten případ v
Kanadě se řešil, kde zmizelo spousta dětí, které byly dané do internátních škol a tam v obrovských počtech umírali. Jo? Nebylo to náhodou roztržení rodin? Jo? Pokud si pamatuju, tak taky za druhé světové války přece v pozdější Jugoslávii roztrhávali rodiny, pokud ty lidi byli jinověrci, pokud byl třeba jeden z nich jako východní křesťan a druhý byl katolík. To se přece stalo. To jste udělali vy. To jste udělali vy. Bude tomu stačit, že dětem řeknete, že muž a žena nejsou totéž. Vezmou vám děti a zatají vám, kam je zašantročili, kam je prodali, kde je vězní. A tady vysloveně zloději volá, chyťte zloděje. Tohle přece dělali katolický jeptišky ve frankistickém Španělsku. Kradli ženám děti a zatajili jim, kam je zašantročili, kam je prodali a kde je vězní. Jo? To se přece stalo. Tohle to se stalo. To jste udělali vy. Postačí k tomu křivé obvinění. Určení pohlaví vašich novorozenců podle pohledu do jejich klína bude zrušeno. O svém pohlaví rozhodne dítě samo a proto budete povinni je vychovávat bezpohlavně a potažmo mu nebudete moci dát ani jméno. Tohle je samozřejmě blbost, ale je docela zajímavý, z čeho vyplývá. Jo? Pan Pidiha si totiž plete gender a pohlaví, protože v obojí je u nás jako pohlaví, ale gender je prostě jenom role. Jo? Nebo jenom, je to důležitý. Jo? Jako člověk možná nemá být posuzovaný tolik podle pohlaví. Když se na to zamyslíte, tak pokud se člověk narodí s pindíkem, tak ať se cítí jako žena nebo chlap, tak je automaticky potravou pro kanon. Když se teďka narodíte, teda, kdybyste se před časem narodili v Rusku, tak v tuhle chvíli, pokud máte aspoň trochu rozumu, tak jenom můžete zdrhat. Jinak jste automaticky prostě jenom něco, co vyhodí do přední línie a nechají to zabít. Jo? Míň než jateční zvíře. Jo, tohle to by si člověk měl uvědomit. Jako, jo, ono je ošklivý, když se ošklivý věci dějou ženám, ale no, se to děje i mužům. Že? A mezi náma, jo, myslím si, že k lidem bychom se měli víc chovat jako k lidem a ne na základě toho, jaký mají pohlaví. Jo, to na tom není nic zlýho, podle mě. Ale Pidia dospěl až tak daleko, že si myslí, že si člověk jako nemá tímhle způsobem určovat ani ten gender, teda ani tu roli. A popravdě, jako komu, co do toho, jaký mám pohlaví. Jako většina těch lidí mě odhadne podle toho, jak vypadám a bude mě nazývat správně, teda mužským rodem. Ale jinak jako je to v zásadě každýho věc, jako kam si co bude psát. A v lékařské zprávě prostě něco bude. Jo, v lékařské zprávě budou ty podstatné věci, aby vám vyšetřovali ty správní orgány, když budete mít správný věk. Jo. Ale jako to, na čem Pidiha zoufá, je, že ty lidi nebudem podrobovat, nebo nebudem. To by bylo ideální, kdyby jsme do nich netlačili tolik ty stereotypy. Anzo zoufá nad tím, že to nebudem dělat. Jo. Myslím si, že jako pokud stereotypy trošku aspoň otupějí, tak to pro celou tu společnost bude mnohem lepší. Za každý nesouhlas budete deportováni do nápravně výchovných pracovních táborů vyhlazovacího charakteru. Další věc, kterou jste už udělali. Za každý projev toho, co jste nepovažovali za slušný, jste přece dávali mladý ženy do magdalenských prádelen. A tam se dalo jenom umřít. Tam ta holka nemohla mít ani kamarádku.
Jo? Navíc, když už se tváříme, to byl převýchovný ústav, ale když už tady vyprávíte o koncentračních táborech, vzpomeňme si na Jasenovac. Vzpomeňme si, komu patřil ten koncentrační tábor, kdo ho opravdu spravoval. Jo? Jako tohle to je jedna z největších ostud, která existuje. A mezi náma neexistuje vůbec žádný koncentrační tábor, který by kdy zřídili nějaký hypotetický homosexualisti. Existují koncentrační tábory, které vytvořili marxisti. Ale tím, že jste si dali mezi ty skupiny rovnítko a že jste si vymysleli, že Istanbulskou úmluvu prosazují marxisti, tak jste vytvořili slaměného panáka, který by hypoteticky, kdyby existoval, mohl vytvořit koncentrační tábor. Ale kurňa, to je přece rozdíl. Vy jste ten koncentrák fakt měli. Homosexuálové budou prohlášeni za nadřezanou vládnoucí třídu. Vy budete patřit k podřadné výpomocné třídě. Pardon, ale jako největší počet homosexuálů, který se tváří jako nadřazená třída, je v katolické církvi, jako s tím nic neděláme. Jenom se netváří jako homosexuálové. Jo? Ale vždyť vy jste ta nadřazená třída mezi náma jako... jo, jste fakt divný a máte docela dost skandálů, který jsou i docela dost homosexuální, takže jako... tohle už se vlastně taky stalo, jo. Pracovat podle pokynů mocných elit, které budou určovat, co se smí a co se nesmí říkat. Budete postaveni pod... Zase, co se smí a co se nesmí říkat. Jako největší představitel nejdlouhodobější cenzury v historii je zase katolická církev. Teď my máme opravdu jako seznamy zakázaných knih, které se táhnou od začátku novověku do dneška. Teda samozřejmě dneska už nejsou zakázaný, ale OK, nejsou zakázaný, ale nedávno v Polsku pálili Harryho Pottera, kněží, že jo? Jako fakt chcete někomu vyprávět, že vy jste ty, kdo ochrání ty lidi, aby mohli říkat, co si myslej? Jako fakt? Nebyl to náhodou třeba Dominik Duka, který tady podával trestní oznámení proti divadelní hře? Jako, jo, můžete namítnout, že byla blbá, nebo já nevím, já jsem ji neviděl. Ale kdyby byla blbá, jako on zakazoval projev. Jo, projev s tím, že se to nesmí, protože ho to osobně uráží, ačkoliv to neviděl. Takže ano, máme tu mocnou elitu, která nám nařizuje, co se smí a co se nesmí říkat, akorát na ní chvílema trošku pečem, protože už vás máme trochu plný zuby. Od všechny živočichy, kteří se pohlavně rozmnožují, protože pro kočky, žáby ani hmyz zaváděné zákony neplatí. Zase, jako říká nebezpečí Istanbulské smlouvy. Je to mezinárodní smlouva. A on tady zase povídá o nějakých zákonech, který jako by měly být nějaký takhle gigantický, jako že by překročili hranice ústavy a podobně. Jo. Takže jako, pardon, trošku jako si to srovnejte. Co říct si na závěr? Je starou zkušeností, že obrana ohrožených svobodných lidí je snazší a efektivnější než vzpoury otroků a vězňů. Co vydělal svatý Václav, říkat nemusí. Řekněme si, kdy lidi byli opravdu pod vládou katolické církve svobodní. Jo, jako ještě moje babička přece pracovala na církevních statcích. Jo? Jako svobodu jste přece nikdy nechtěli a nepřinesli. To nebyla vaše věc. Tu přece začali prosazovat francouzský revolucionáři. Ne, že bych je chválil za ty postupy, ale nakonec jako to, co nám zbylo z francouzské revoluce, jsou lidský práva. Jo, to je to mnohem významnější, než co jste kdy dokázali za ty 2000 let, co jste tam jako
seděli na těch různých trůnech a co jste kázali, než co jste dokázali vy vytvořit. Jo? Ti vytvořili pojem svobody, představu svobody, ne představu milostí, jako máte vy. Jo? To nejsou vaši lidi. Jasně, část z nich, podstatná část z nich byli věřící, ale by to spíš deisti nebo panteisti, ale jako nebyli jste to vy, kdo vytvořil svobodu, kdo vytvořil svobodný svět moderní. Ale musím říct, že naše naděje je v tom, že se postavíme za něj a budeme zpívat opravdově a poctivě. Takhle, v tom, abyste se zaspívali vám, zatím nikdo bránit nebude, na rozdíl od Dominika Duky, který se snaží zabránit, aby se u nás dělali divadelní představení. A možná se bude snažit zabránit i nějakým písním, jo? Ale v zásadě u nás ještě nikdy nikdo, teda v posledních 20 letech, řekněme 30 letech, nikdo žádnou písničku nezakázal. Jo, jako pokud někdo stáhnul svoji písničku a řekl, že už ji používat nebude, tak prostě jenom uznal kritiku a řekl, jo, ta písnička je prostě blbá. A říká ty věci blbě, takhle jsem to vlastně říct nechtěl, jako kašlem na to, stáhnem to. Ale v zásadě tady nebyla žaloba za to, že by někdo nesměl zpívat. A vy si zpívejte, co chcete, nakonec. Chorál, nedej zahynouti, nám ni budoucí. Amen. Mohli byste si myslet, že je to prostě starý pán a že ho teda nechávají nějak dosloužet a prostě ať si pindá, co si pindá, což mimochodem může být, ale asi by ho pak neměl nechávat pindat ve svatovické katedrále, protože je to jejich výkladní skříň. A to se teda katolíkům moc nepovedlo, tohleto. Jo. Jenže rozhodně ty myšlenky, které tady prezentuje, nejsou zase tak výjimečný. A v katolické církvi a zvláště mezi kněžíma jsou docela přijímaný. Což vzhledem k tomu, když si vezmete, jak šílený to reálně je, tak by stalo za to jako se zamyslet, jestli bychom s těma lidma neměli jednat trochu jinak, jo? Jestli bychom si od nich neměli dávat větší odstup. Tady je třeba vyjádření kněze Jana Balíka. Dobrý den. Označil byste kázání monsignora Pěti za oficiální stanovisko církve? Oficiální stanovisko církve je jiný dokument, kázání je kázání. Je to kázání, které je veřejně dostupné, protože je na webových stránkách, je v intencích toho, kde by se v tomhle tématu církev chtěla pohybovat? Tak katoličtí biskupové se vyjádřili jak svým pastýrským listem z května letošního roku, tak také s dalšími církvemi křesťanskými vydali prohlášení a to je oficiální stanovisko. Kázání můžeme chápat pana profesora Pidhy jako určitou výzvu, možná k hlubšímu přemýšlení a k určité mediální diskuzi, která vznikla a snad je dobrá, že vznikla, ne? Nevím, to se pravděpodobně ještě asi uvidí. Kdybyste se pod to kázání podepsal? Podívejte se, já chápu, že některé lidi mohl pohoršit. Já sám bych třeba jako kněz takový styl kázání těžko mohl pronést, protože jsem mladší a nemám tolik zkušeností. Ale myslím si, že pan profesor Píha se svým stářím, vzděláním, erudicí asi cítil, že je potřeba se vyjádřit víc, řekněme, jako prorok a proroctví nikde není snadné. Mimochodem tohleto je rozhovor na DVTV a stojí za to si ho když tak pustit celý, ale je zajímavý, jak se vlastně ani kněz, který není přímo zainteresovaný v tomhle kázání, tak nejenom, že se nevymezí vůči tomu, on vlastně řekl, že by ho neudělal tak dobře, když to tak řekneme, a že by vlastně nepoužil takový slovník, ale že s těma názorama v zásadě souhlasí. V zásadě nikde nevyjádřil nesouhlas, naopak jako spíš vyjádřil určitý druh obdivu. No, jestli tohle není zatloukání hřebíku do rakve a bušení na vrata zoufalství katolické církve, tak už fakt nevím, co by to mělo být.
Jo. Mimochodem, pokud někdy teda, což se samozřejmě bude snažit vždycky jako každá církev přežít, pokud nemá vymřít, a já si možná myslím, že by třeba měla, ale budiš, jako nechci brát lidem jejich zábavu, na to nemám právo. Ale v každém případě, pokud bude postupovat tímhle způsobem, tak by lidi, kteří takovýhle věci říkají, měli být stíhaný za šíření poplašných zpráv, protože je neříkají v soukromí. Kažou je ve veřejném prostoru a navíc je zveřejnil potom ještě na YouTube, teda na internetu, což je vlastně další jako mediální prostředí. Že? A na tyhle ty věci náš zákon pamatuje. Protože to, co předved teda Piťha, je rozhodně vyvolávání nenávisti a šíření konspiračních teorií. A na to zákon máme. Dobře, možná nechcem stíhat tak starého pána, možná nechceme vyvolávat úplně jako prudký reakce ve společnosti, ale jako sakra, na takovýhle řeči by mělo reagovat spousta lidí a stalo se jen to, a já jsem za to panu Veselovskému vděčný, že pan Veselovský prostě ano, v tu chvíli má výraz, který jasně říká, to přece nemůžete myslet vážně. A ten výraz je totálně bez odezvy. Tak díky moc, že jste se dívali a příště se zase podíváme na nějaké zajímavosti, co se tak hezky mele v tom našem rybníčku. A mimochodem, než to vypnu, Istanbulská smlouva, myslím, do dneška nebyla u nás ratifikovaná.